pohodě hrozně. Dobrý. Zadrží. Já nevím, jako... Hala požívá. Ne, nejsou vrtací ne, ne. Ale šlo by to. Pohoda, ne? Co nefouká vítr? No bude, to schválíme. Ne. Ale přesně jako by... No, papiráče. Jukit se dolů. Když jít do zemů, zběhne před sebe. A jako by je to, když jít půjdeš dolů, tam se tím taky dolů. Hej, Derek. Hej, tady byl malé. Kdo? OK, já si budu dobrat se spolu Jo, to je asi nejlepší.